colors, bathed in red. A king, broken. Secrets unspoken. A way home for those long dead. Escape or face defeat. Let's see which fate our guests shall meet. We Were Here Forever je už třetím pokračováním unikátní kooperativní puzzle adventury, kde klíčem k úspěchu není jen řešení logických hádanek, ale i komunikace mezi vámi a vaším parťákem. Po dohraní prvních tří dílů jsme s Honzasem již dlouho vyhlíželi příchod pokračování a nutno tedy podotknout, že očekávání byla dost vysoká, protože všechny tři předchozí díly jsme si oba naprosto zamilovali. Dokázal tedy We Were Here Forever obstát a neudělat ostudu svým starším sourozencům? Rozhodně dokázal, ale přece jen to má své ale. Oh, I apologize for receiving you in this state. I would have cleaned, but these bonds cannot be broken. Only my king can set me free. Ve hře We Were Here se vžijete do role jednoho ze dvou dobrodruhů a společnými silami se spolu se svým kamarádem nebo i náhodným parťákem vydáte vstříc různorodým hádankám. Hlavním klíčem k úspěchu bude hlavně vaše komunikace, protože bez ní se daleko nedostanete. Základním pravidlem je totiž fakt, že často nebudete se svým kolegou v jedné místnosti, ale hádanky budete řešit odděleně a využívat tak toho, co vidíte vy, ale váš kamarád nemůže. Vaším úkolem ho tak bude například navigovat skrze bludiště, popisovat různé prapodivné obrázky a víte mu posílat předměty, které zrovna bude potřebovat. Nebo to může být i naopak, role se budou různě střídat, takže i díky tomu hratelnost zůstává hezky dynamická. Hádanky jsou pak udělané na výbornou. Jednou budete muset zapojit mozkové závity, po druhé půjde primárně o komunikaci. Společně budete muset projít téměř 20 hádanek, přičemž každá je opravdu originální a nabízí jinou obtížnost. Co se pak právě obtížnosti týče, tak ta není nikterak vysoká a hratelnost nabízí krásný balanc mezi tím, kdy se ještě budete bavit a kdy už si budete připadat naprosto v koncích a nebudete vědět správné řešení. Prostředí hradu Castle Rock je pak stejné jako hádanky, velmi nápadité a různorodé. Jednou budete běhat v hradních kanálech, po druhé po hřbitově. Grafický kabátek hře velmi sluší a i když se nejedná o nejkrásnější hru, kterou jsme kdy hráli, tak si rozhodně není na co stěžovat. Horší je to pak ale u animací. Ty občas naprosto chybí nebo nejsou nikterak přesvědčivé. Ani hudební stránka hry na tom není vůbec špatně. Každá lokace má svůj soundtrack, který se napaditě hodí k danému tématu. Zvuky jsou taky povedené a různé děsivé šepoty nebo skřípání krásně ladí atmosféru. Kde už pak ale We Were Here zaostává je příběh. Původně díly o příběhu nikdy vlastně ani tak moc nebyly a z mého pohledu to ničemu nevadilo. Vývojáři se to ale u We Were Here Forever snažili změnit a výsledek je takový všelijaký a ve finále odejdete ještě více zmatení, než jste byli před hraním. Cutsceny, které se vám snaží příběh odvyprávět, jsou vizuálně parádní, ale často jsou naprosto náhodné bez většího kontextu. Zajímavou mechanikou příběhu jsou pak ale hádanky, kde budete muset hledat jednotlivé postavy hradu podle jejich příběhových indicí. Škoda jen, že právě tyto příběhové hádanky patří k těm méně zajímavým z celého We Were Here. Doteď by se mohlo zdát, že čtvrtý díl We Were Here skoro dokonalým titulem a popravdě jim i skoro je nebýt jedné malé vady na kráse. A když říkáme malé, tak to tak není úplně pravda, protože technická stránka hry je naprostá katastrofa. Velké otevřené lokace nezvládají ani výkonnější počítače na více než 10 snímků za vteřinu. Množství různorodých glitchů a menších bugů je znatelné a to, že bylo potřeba hru relativně často restartovat, je vážně škoda. We Were Here Forever je skvělým titulem, který jsme si s Honzasem užili. Herní doba zhruba 10 až 12 hodin je více než slušná a hádanky jsou promyšlené do nejmenších detailů. Samozřejmě se najdou zábavnější i ty méně zábavné, ale jejich balanc, různorodé prostředí i mechaniky, které se neustále mění, z nich dělají výbornou zábavu. Například rozhovor s chobotnicí, ve kterém musíte popisovat různé zvuky a následně je překládat ve slovníku, je dokonalá hádanka, při které se zasmějete, ale zároveň budete muset docela přemýšlet.
We Were Here Forever navíc obsahuje i češtinu, jestli se to tak tedy dá nazvat. Překlad je totiž poloviční. Spousta textů není přeloženo vůbec, nebo to vypadá, že to někdo překládal skrze Google překládač, takže pokud vyloženě neumíte ani slovo anglicky, tak vám překlad možná v něčem pomůže. Ale stejně tohle není úplně povedená čeština, kterou byste ve hře chtěli vidět. Nebýt horšího příběhu a naprosto katastrofální optimalizace, řekl bych, že se jedná o nejlepší kooperativní adventuru, kterou si můžete se svým kamarádem zahrát. Takových titulů je totiž na trhu potřeba rozhodně více. Škoda jen tedy, že hru musíte vlastnit oba dva a nestačí tak, že si hru koupí jen jeden a toho druhého by k sobě pozval. I přes svých pár chybiček se ale jedná o skvělý a téměř dokonalý titul, který si vaši pozornost rozhodně zaslouží. Od týmu Indians We Were Here Forever odnáší velmi pěkných 8 z 10. A to hlavně kvůli špatné optimalizaci, kterou ale vývojáři snad brzy opraví, a taky kvůli slabšímu příběhu.